Telemark je seskupení lidí, který vzniklo, myslím, někdy v roce 2000. Založili jsme ho tady za mnou s Tomášem Reindlem. V roce 2009, po mnoha letech, jsme oslovili Dorotku Bárovou a ona to s náma začala tvořit. Takže od roku 2009 jsme trio. No a vlastně původně to bylo úplně improvizovaná hudba, volná improvizace, bez přípravy. To jsme dělali mnoho a mnoho let i s Dorotkou a došlo k jedné změně, že Tomáš si pořídil takovýhle speciální různý elektronický nástroje a setup a tabla a jako různý počítače a tak, a změnil se jako způsob vlastně té tvorby. A poslední deska, kterou jsme udělali, je právě, že třeba z té volné improvizace tam je spíš jenom 30% a je tak 70% je bylo věcí předem připravených. Normální nějaký témata, struktury a tak. Ale my tu volnou improvizaci i tak děláme dál. A je to vlastně ten svět toho Telemarku, já bych řekl, že to jako to slovo je takový, napadá mě slovo kosmopolitní hudba, prostě takový univerzum, který v té hudbě lze nalézt různý krajiny, různý světy. Všechno, co máme rádi, se tam prostě objeví v našem jako pojetí. A do budoucna si přejeme jako hlavně hrát, no. Aby jsme byli jako, měli možnost to někde ukázat, no. Takže děkuju a majte se pěkně.